Chomutkov kontroluje vedení 3-2. Potřeba rychle rozehrává. Hrvecký, Jirdlův pokus. Zasáhl Sklenáře. To Sklenář teď dle mého názoru inkasoval klukem do své ruky. Po několika vteřinách zrušil hru. Víc tam byla posunutá Jankovská branka. Čas 59.26. Za úmyslné posunutí branky hráče Čeště. Úmyslné posunutí branky. Ještě jedno, jak v celé situaci došlo. Jirglův pokus, který opravdu vrchl do tváře, a tomu mal se ne do ruky, ale někde do nosu možná dostal ten puk. Teď je Jirgl. Tak teď skutečně nezávidím rozhodčím, jak vyřeší tuto situaci. No, sudí jsou na ledě 4, tak musí vidět, jak v celé situaci došlo. Je stále trvá porada. Arteta rozhodčí. A nakonec odvolal svůj verdikt. Asi slyšíte tu reakci třineckého publika. Robert Čech ještě musí svoje rozhodnutí obhájit u Reného Muchy a Marka Malíka. Ještě jednou Dirk Jirgl. Kontoští přestali hrát po tom zásahu do obličeje Jakuba Sklenáře a Jaroslav Kopřiva poté opravdu myslně posunul. Ale vylučovat se nebude. No a slyšíte tu bouřivou reakci třineckého publika, teď je místní režie ukázala tyto záběry na kost nad ledem a diváci opravdu hodně zlobí na arbitry. V Regarénu teď zní jedna ze slok hymny Jarka Nohavici o tom, že to snad není pravda, co ten sudí píská, ještě raz to zrobíš na ratě vylízka, takže hodně kontroverzní rozhodnutí každopádně, ale platí, že rozhodčí je pánem na ledě, takže 34 vteřiny do konce třetí třetiny a vazování u Chomutovské branky, hraje se 6-5. Výhal vyhrál buly Dravecký. Tady jsou celáři střelby. Závar před Chomutovskou brankou. Je Kotouč. Zná zalehnutí Kotouče teď. Smíra se zastavila. Jeden z chomutovských hráčů zalehl kus černé gumy. Takže je hodně nervózní závěr. To je Jan Ruta, který teď je. Zastavil Kotouč na svém těle. A 20 vteřin do konce třetí části hry. Další buly u Kopřivovy branky. Řecký Jirgl. Je to branka, ano. 3-3. Dravecký bude autorem téhle trefy. Hodně šťastná branka, ale i takové to v hokeji patří. Takže 14,5 vteřiny před koncem základní hrací doby. Je tady vyrovnáno, velký závar před Chomutovskou brankou a Vladimír Dravecký svým letošním 12. gólem vyrovnává. Takže čas 59-46, Vladimír Dravecký
toto už prošel mezi betony. Veslava Kopřivy, ještě jednou pojďme po stopách celé akce, Adamský a nakonec Dravenský netrafil přesně tenhle kotouč, ale ten se došoural za záda.